Mám výzvu od mýho syna Adama a tím bych chtěl nominovat Štětce Ladislava, Dušana Kináče z Budějovic, Jiřího Punáka, zvaný Bubu, Martinu Mudrikovou, Michalku Makulovou, Stefana Balouka z Máje a Zdeněk Tišer z Kanady a naposled Pavla Makulu. Ať vidí, že se taky nebojím studené vody. Sundám. Prší? Ok, štanga. Ještě prší, jo, lidičky. Hezky! No, máte na to 24 hodin.